Z minulých videí už víme, co je to informovaný souhlas a zástupný souhlas. Pro situace, kdy nejsme schopni rozhodovat o postupu další léčby, můžeme navíc využít ještě jedné právní možnosti, takzvaných dříve vyslovených přání. Míní se tím závazné pokyny, které vyslovíme pro naši budoucí péči, kdy už nebudeme kompetentní. Ačkoliv je dříve vyslovené přání v českém prostředí právně upraveno již poměrně dlouhou dobu, je využíváno relativně málo. Pacienti o něm většinou nevědí a ani lékaři s nimi o této možnosti příliš nediskutují. Naproti tomu třeba v USA mělo nějakou formu dříve vyslovených pokynů sepsáno přes 40% občanů. Je tedy škoda, že se nevyužívá. Přitom může podpořit autonomii pacientů a jejich preference ohledně vlastní léčby. Právě z těchto důvodů institut dříve vysloveného přání ve Spojených státech vznikl. V 60. letech, kdy se zásadně rozvinuly zdravotnické technologie, bylo potřeba klást větší důraz na pacientovo právo na sebeurčení. Uvedené technologie totiž umožnily dramaticky prodlužovat biologický život. Ochranou pacienta před pouhým udržováním při životě měly být právě dříve vyjádřené pokyny. V nichž se klade důraz na možnost volby budoucí léčby. Pacient tak může rozhodnout i o nezahájení nebo ukončení budoucí péče, která by pro něj nebyla smysluplná. Tímto způsobem se mohou do budoucí péče o pacienta promítnout i jeho současné hodnoty, preference, spirituální a sociální cíle a názory ohledně smyslu života a jeho kvality. Pacient se tak může chránit, aby s ním nebylo nakládáno tak, jak by si sám nepřál. V jakých situacích je možné dříve vyslovená přání vyjádřit? V praxi lze rozlišit dvě základní situace. Buď je osoba zdravá a vyjadřuje se ke specifické situaci, třeba když příslušník svědků Jehovových vyjadřuje svou vůli odmítnout krevní transfuzi, a nebo je již nemocná. V takovém případě reaguje na případný progres a následky nemoci. Například přání DNR, tedy přání nezahajovat resuscitaci u terminálně nemocného onkologického pacienta. Rozhodování o budoucí péči nemusí být jednoduché. Existuje velké množství hypotetických faktů, které mohou neočekávaně vstoupit do rozhodovacího procesu. Proto může být jistým úskalím, že česká úprava je velmi striktní a dbá na formální požadavky. Dříve vyslovené přání musí mít písemnou formu a být opatřeno úředně ověřeným podpisem pacienta, přičemž jeho součástí je i písemné poučení praktického lékaře. V případě hospitalizace se vyslovené přání zaznamená do zdravotnické dokumentace. Záznam podepíše pacient, zdravotnický pracovník a svědek. V zahraničí mají proto své místo i tzv. Vyjádřené hodnoty pacienta, respektive hodnotová historie pacienta, která nemá tak striktně stanovenou podobu. I přes zmíněná úskalí je význam dříve vyslovených přání pro autonomii pacientů velký. To, že se v české praxi tolik nevyužívají, je zřejmě pozůstatkem paternalistického přístupu ve zdravotnictví a nedostatkem osvěty pacientů o jejich právech. Zatím bohužel není běžným jevem, aby lékaři zapojovali pacienta do rozhodování o závěru jeho života. V poslední době se však stále více objevuje apel na otevřenou komunikaci mezi lékařem a pacientem a na respekt k autonomii pacienta. Zdá se proto, že i dříve vyslovená přání by mohla být v blízké době lépe využívána.